byly to rozdílné poločasy, vždycky ze začátku jsme se do toho dostávali, než jsme chytli začátek a ošahali jsme si to, tak trochu trvalo, ale závěr si myslím, že už jsme přehrávali, měli jsme nějaké šance i v první půlce, dvě gólovky dá se říct, škoda no, ale jinak dá se říct vyrovnané utkání. No, zase trestňák, naštěstí jsem ho viděl celou dráhu letu, takže jsem se tam chtěl dostat. Aspoň jednu si vyčítám, že jsem měl chytnout. Škoda, no, tak mohlo to být hezčí první místo. Chtěli jsme to vyhrát, bohužel. No. Musím vás, že samozřejmě dopadlo, protože jsme dneska narazili na dobrého supera. Odehrali jsme velmi dobrý zápas, jako řekl bych, mal to velmi dobré parametry, důrazné i poctivé z obou stran. Je škoda, že vlastně ty tutové šance, které jsme tam mali, jsme nevyužili. Nevyužili, skončilo to remízou a pak samozřejmě penalty. Penalty to je loterie a právě Jindřišek, který se samozřejmě v těch penaltách nemýlí, tak tentokrát se zmenil.